34x Jesse. Nový brawler, ty vole, to si děláš srandu. Ahoj, vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme na nový update a podíváme se na jednu oferku. Dočkali jste se. Řekněme, že jsem na YouTube postnul video, který mělo docela úspěch, bylo to video z Brawl Stars a vydělalo mi víc než 129 korun, což znamená, že se pouštím znova do kupování oferek. Pokud bude i tohle video úspěšný, tak to bude naprosto skvělý. Třeba se z téhle série stane stejně tak komerční série, jako to byla série Clash Royale, nebo komerční, nevím, jestli je to správný slovo, ale utrácel jsem tam jak hovado. Takže nedokážu přesně říct, jak hrozný budu v Brawl Stars, ale tady momentálně oferka, ve které jsou 2 megaboxy a 170 gemů, což se mi zdá dost v pohodě za těch 130 korun. Když vezmu v potaz to, že jenom těch 170 gemů by mě běžně vyšlo na 250 korun, tak mega doufám, že z toho megaboxu padne nějaký mega brawler. To by fakt zachránilo dnešní video. Jak jste si určitě všimli, v levém dolním rohu chystá se jedno skvělý video, a mým cílem je překonat Petráčko opening. Čau, zdravím tě. Ať mám právo říct, že jsem měl větší opening než Petráček, nemám nejmenší tušení, jestli to nevzdám třeba při 75. 80. čase, protože už těch 67 čestek tady sbírám fakt dost dlouho. Chci jich dát aspoň těch 105 nebo 110, abych nějak tak překonal Petráčka a ten opening bude naprosto úžasný a naprosto obrovský a strašně se na ně těším, už aby to bylo, protože už si ani nepamatuju, když jsem naposled otevíral Brawl Box, protože vždycky si tady ty čestky všechny i z těch odměn prostě nechávám na to obrovský video a to video bude skvělý. Ještě než se vrhneme do novinek a do kupování té oferky, tak tady pro vás mám jeden announcement, jedno oznámení a to, že už se mě strašně dlouho ptáte, v jakým jsem klubu. A mně vlastně nedošlo, že to není snadno, ne-li vůbec dohledatelný jen tak přes hru, dokud vám to neřeknu. Ti, co mě sledují díl, ví, že mám Clash of Clans klan, Boom Beach klan, Clash Royale klan a všechny ty klany se jmenují stejně, a to CZSK YouTubers. I přesto, že ten název je naprosto příšerný a vymýšlel jsem to já, když mi bylo možná 11-12 let, tak se pořád tohle z toho názvu držím, protože se to se mnou lidi spojují a mně se to tak líbí. Tak když si teda teďka rozklikneme social, rozklikneme si můj klub, tak se můžete podívat, že i tady skutečně se můj klan, nebo klub, chcete-li, jmenuje CZSK YouTubers. Takže se neváhejte připojit, jsme tady jenom tři, jako popisek si myslím, že je naprosto skvělej. Jenom ten vstup trošku poupravím, to jsem tady měl ještě nastavený, když jsem začínal. Jo, tak takhle je to jednodušší a vstup dáme od nějakých 1600 pohárků, ať tady ten klan taky nějak vypadá. Já sám mám strašně málo pohárků, já to totiž vím, já jsem velký podprůměr, ale zase mi bylo hloupý být prezident tohohle z toho klubu a nastavit ten limit pro připojení vyšší, než mám já sám, takže to tady necháme na těch 1600 a tak jak budu růst já, tak to asi budu zvyšovat, takže takhle. To by byl teda klub, strašně dlouho jste se na to ptali, konečně jsem si to odříkal a mám o něco volnější hlavu a volnější myšlenky. A teďkonc se podíváme na ten nový update, o kterém vím hovno, že si musím trošku zagooglit. Do hry údajně přibude nový brawler, který se bude jmenovat Karl. Přibude tam, já tady teďka čtu z novinek, protože z hlavy si to fakt, tohle to není žádný sneak peek video, já vlastně jenom informovat, abyste věděli a klidně vám to tady teďka přečtu a nebudu se za to stydět. Přibude nový brawler, který se bude jmenovat Karl. Karel? Bude se jmenovat Karel. Bude to brawler, který přijde do hry někdy během března a bude nejspíš házet pickaxy. Pickaxy je krumpáč, pokud se nemýlím. Minecraft, ne? Pamatuješ to dobře? Jo, pickaxy je krumpáč. Mohl by to být brawler, který bude házet krumpáčem. A bude mít raritu super rare. Pokud se nemýlím, všichni brawleri ve hře mají 3 amobary. Takový to, že to načte, vystřelí, načte, vím, že to vystřelí třikrát po sobě, tak Karl bude mít jenom jeden ten slot a ne tři. Nabije se mu to v moment, kdy se mu zase ten pickaxe, kdy ono zahodí, ten krumpáč, tak se mu to zase nabije v moment, kdy se mu ten krumpáč vrátí do ruky. A bude to nejspíš lítat ve formě bumerangu, jestli se mu to bude teda vracet. Ten krumpáč se k němu bude vracet tu chvíli, kdy docílí maximální vzdálenosti, a nebo kdy vystřelí do nějaký zdi nebo prostě něčeho, o co narazí, tak se zase vrátí zpátky. Ten krumpáč bude prolítávat animákama, takže to nebude single hit, bude to vlastně splash hit, jestli tomu tak můžu říct. Jeho super abilitka je třeba naprosto, ale naprosto OP. Jeho super abilitka se jmenuje Tailspin a spočívá to v tom, že vezme ten krumpáč, roztočí ho kolem sebe, o 360 stupňů kolem něj bude lítat a prostě to hitne úplně všechno, co mu přijde do cesty. Když se dostanete do nějaký nepříjemný situace uprostřed mapy, tak
Karel se s tím rozhodně poradí. A jeho star power bude power throw, což vlastně způsobí to, že rychlost toho krumpáče bude mnohem zvýšená, což znamená, že rychlejš odletí a rychlejš mu přiletí ze zpátky do ruky. Takže takhle. Pak velká věc, a to je ta, že přibyl nový game mod, jmenuje se Siege, a je to game mod 3v3, s tím, že každý tým po těch třech hráčích má svoji bejsku, ta bejska se sama brání svým kanonem a vaším úkolem je zničit bejsku nepřátel. S tím, že během hry sbíráte po mapě bolty, bolts, anglický slovíčko, nevím jak je to česky, pokud když tak zase Google překládač bych poprosil. Šruby. Když je budete sbírat, tak vlastně těma součástkama, který se sbíráte, těma boltama, si pak můžete postavit na svý bejsce robota a ten pak s váma půjde, bude prej nějak hodně silný a ten s váma pak půjde a pokusí nebo pomůže vám zničit tu bejsku nepřátel. Jsou tady double trophies, double rewards a double XP. Nevím, jestli je to nějaký limitovaný, ale prostě to tam je, takže teďka fakt už chci jít zahrát. S tím, že pak přibyly do hry ještě nový zvuky, nový skiny, nový mapy, hodně do showdownu, do jungrabu přibylo třeba 7 map, do showdownu 4. Spousta dalších balanců, novinek, ale to už jsou většinou taky ty drobnosti. To nejdůležitější jsem řekl a už se nemůžu dočkat, až se zkusím Siege. Nemám nejmenší tušení, jaký brawler se do tohohle může hodit, ale vezmu si na to Bula, protože s ním se mi teďka hraje docela v pohodě. Tak to jdem zkusit. Jsem fakt zvědavej. Neviděl jsem ještě ani jedno video, jak to někdo hraje, neviděl jsem vůbec nic. Já vlastně vůbec nevím, co se tady děje. Každopádně máme tady teda naší bejsku, nějaký obrovský vrata, kanon, o kterém už jsem mluvil. A sbíráme nějaký součástky teda. Sebrali jeden z našeho týmu, tady se něco spawne. Jo, to se spawnula součástka tady týpkovi teďka. Okej. Okay. Ne auto aimy. Aha, už jsem na jejich base, takže se do mě pustil jejich kanon a ten byl taky docela brutální s tím, že tomu kanonu ještě pomáhala Nita. Moc tady teďka nepomáhám. Tak ta Nita se teďka tak přiblížila a stejně to nestačilo, protože jsem neměl nabito, bohužel. Každopádně kanon je úžasný. A nevím, kolik součástek je třeba. Jen co si přepnu na data, tak budu mnohem spokojenější. Výborně, jsem tady. Už si postavili robota. Nepřátelský tým a nevím, kolik součástek sebrali na to, aby se jim to umožnilo, ale mají tady robota, který má 47 000 HP, děláte si ze mě prču, to je docela jako dost. Máme tady teda bejsku s kanonem a se všem, jo, ale my tady máme bojovat proti brawlerům a ne proti ještě robotovi, to je jako docela přehnaný. Jo, tahle Nita byla naše, teď jsem málem chcípnul znova. Robota jsme ubránili, ale teď musíme jí sbírat zase součástky, aby jsme si postavili našeho, aby jsme se mohli pustit do bisky nepřátel. Tady součástka. Mám součástku, tady bude další, tu chci taky, OK. Mám to někam doníst, nebo se to, jo, mám se přiblížit k tomu, máme tři součástky, to je super, ne, nepoužiju super abilitku, teď ji použiju, uteču, předal jsem to tam úplně parádně teďka, tu další součástku, už máme 4, oni mají teda zase 5, já nevím, jak oni to dělají, prostě už mají zase víc než my, pátá součástka, možná, že jich je potřeba 5, mám pátou součástku, ne, pátá už tam je, 6, stane se něco? Kdy se nám spawne ten robot? Nebo jich potřeba 10? Nemám nejmenší tušení, ale oni všichni mají 8. 20 HP, to snad ne. Mám součástku. Tam je ještě jedna. El Primo, vezmi tu součástku a pojď zpátky. Pojď zpátky a odezdej. Oni už mají zase 10. 8. Mám pocit, že jsem žádnou součástku nepřines. 9 součástek, hezký. Možná, že se tam posílají sami. Možná, že to nemusím vůbec odnášet. Možná, že to musím třeba 3 vteřiny udržet na sobě a ona se tam pošle sama. Asi jo, to jsem zjistil až teďka teda. Tady Nita, Nity medvěd, nazdar Méďo. 11 součástek teďka, já vůbec nevím, neznám vůbec žádný limity čísla, nevím vlastně, co se tady teďka děje, já prostě odnáším součástky a doufám, že to k něčemu bude. Ale dostáváme na prdel jak svině. Žádný roboti se nespawnul, já nevím proč. Měl silnějšího Bula, tady to bylo jasný, tady měl větší level. Máme konečně víc součástek než oni a docela vodost, ale nemám nejmenší tušení, jak tohle to teďka skončí, protože jako ještě to má běžet minutu a nevyhráváme. Můžeš, jo dobrý, bejska se s tím poradila, hezky. Méďo, přežij, seberu. Nechápu tenhle ten game mod, fakt jako totálně vůbec nevím, co tu mám dělat. Ale seberu součástku. Máme jich víc. A kdy se co se staví, jako při těch, až to skončí, ten čas úplně nahoře nebo ten čas dole, každopádně mám další dvě součástky, teď nosíme součástky úplně suprově, ale my asi máme ničit bejsku a my se máme asi vykašlat na součástky, co? OK, máme robota level 29, což znamená, že má 50 000 HP a nějaký parádní rukavičky, takže wow, OK, tak to si myslím, že k něčemu bude.
To sbírání se teda vyplatilo. A ten robot jim tam dává na prdele jak svině. Já se do té basky teda pustím taky. Robote, pojď, 34%. My jsme je strašně předehnali. Asi jsem to pochopil. Ale ten game mode je složitý jak svině. Každopádně 10 pohárků za výhru. Ta hra trvá díl, takže je to asi pochopitelný. Každopádně budu si to zkoušet ještě za kamerou, tenhle ten game mode. Rozhodně to nevzdávám, ale vyhrál jsem to, nechci se pouštět do dalších her, protože tohle video bych strašně natahoval a navíc si tolik nevěřím, takže si to chci ještě potrénovat za kameru, abych v příštím videu přinesl už lepší gameplay trošku. A teďka, teda ta poslední část videa, a to je ta oferka, na kterou se mimochodem docela dost těším. Přece jenom furt je to jenom stovka, to mě snad nezabije. Platba byla úspěšná, máme tady teďka první, ne? Ono se mi 10 let hrát, třeba mi to nedá ještě vůbec nic, to by bylo super, že jo? Bezvadný. 170 gemů a první megabox. Tak pojď do mě. 166 coinů, 13 powerpointů na El Prima, 18 powerpointů na Poco tam byl, já už jsem to rychle překlik, 24x Rico, 31x Nita, 34x Jesse, novej brawler, ty vole, to si děláš srandu. Snad ne. Já si připadám jak malý děcko, který prostě... Co? Tohle z toho nechápu. Nevím, jak velkou šanci mám megabox, ale připomíná mi to ty časy, kdy jsem hrál Clash Royale a padla mi legendárka, tak přesně takovou radost, nefalšovanou upřímnou radost jsem měl. Spike je podle mě jedna z nejlepších legendárek, oni jsou vlastně jen tři, takže to není moc to, tady není moc co komentovat, ale máme Spike'a a já jsem úplně, ale totálně nadšený. Ty vole, tak to je třeba úplně mega, to si děláš srandu. Event tikety, 200 token doubleru a 3 gemy ještě k tomu jako bonus itemech. Já dostal Spike'a z megaboxu a máme tady ještě megabox druhej, ve kterém je 231 coinů, 10x Barley, 18x Colt, 30x Daryl, 40x Brock, to je super, Brocka hraju dost. A 50x pokot. Tady mě sice nečekal žádný legendární brawler, máme tady ještě teda 3 tikety, 400 token doublerů a 3 gemy, ale tak jako tak se neskutečně těším, až tyhle ty gemy, tyhle ty coiny a tohle to všechno utratím zase někdy příště, v nějakém dalším videu. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za to, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak bych ohodnotil nějakou pozitivní odezvu. Ohodnotil? Tak bych byl velice rád z nějaký pozitivní odezvy, takže pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň určitě dát like, přihlásit odběr a chtěl bych tady alespoň 1500 lajků, protože tohle video bylo úplně úžasný. Kup si můj merch a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.